goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Dalšího videa. Chtěla jsem se tady sednout, ale bohužel to asi nějak nepůjde. Teď jsem teda na pláži, bohužel to nevidíte. Jsem teda na dovolený v Bulharsku, pokud koukáte na moje facebookové
nějaký statusy, tak to o tom víte. A nebo pokud koukáte na můj Instagram, tak taky o tom víte. V rychlosti vám tady něco řeknu, protože mi to hrozně blbý tady vlogovat. Jsme tu už dva dny nebo druhý den. První den jsme teda přiletěli a to nebylo nic moc takového zajímavého nebo zajímavého, možná jako ten přílet a takhle. Takže to jsem natáčela a takže to tam určitě uvidíte na tom vlogu, nebo už jste viděli. Doufám, že tady není moc velký vítr, protože je to fakt hrozný. Hele, tamhle Racek. Je to tady fakt zatím dobrý. Jinak jela jsem na dovolenou, nebo letěla jsem na dovolenou o trochu díl, než bylo, nebo předpokládali jsme, protože jsme měli zaplacenou dovolenou od Envy a už jsme měli i nějaký ty smlouvy a takhle, chápete to? Ale před odletem, pár dnů před odletem, nám Envy zavolala, že v tom hotelu, kterým jsme měli být ubytovaný, prostě není místo. Takže jsme jeli o trochu díl, jeli jsme 13.7.2016, nevím, proč vám říkám, stejně to činí, víte, a budeme tu do 20.7.2016, teď tamhle už někdo jde, tak já půjdu zase naspátek. A tak no, jinak tamhle můžete vidět za mnou, jestli takový nějaký, nevím, nějaký prostě takový atrakce nebo něco takového, jako na pouti prostě skoro. Přiletěli jsme sem nějak ve 3 hodiny nebo tak nějak a jako skoro už v podstatě jsme tady nic nedělali. Dneska jsme byli u bazénu, tady chvilku u moře a to nám tolik záběrů tady u moře, ale pokusím se každý den tady něco natáčet vždycky. Budu točit ze všech dnů a dám to tak asi do 2 videí, takže určitě sledujte, lajkujte, sdílejte, komentujte a uvidíme se další den nebo tak nějak, protože kamarádi, tak kamera je těžká, nezdá se to, ale je. Takže jo, tak zatím ještě možná natočím nějaký záběry. Pořád tam budou prostě nějaký timelapse a takovýhle. Tak zatím, čus! Something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my fun land. I don't ever want to leave.
další koment dne, asi třetího dne. A včera jsem vám neřekla, že když jsme sem přijeli, řekli nám, že nemají prostě pro nás apartmán, který jsme měli, jako máme zaplacený a tak. A takže nás přestěhovali, nebo přestěhovali prostě do jiného hotelu jsme museli jít. A tam jsme byli jako teď do pátku, jsme tu od středy do pátku. A dneska je teda pátek a už jsme jakoby tady na tom našem apartmánu. A takže tady je to takový jiný, natáčela jsem vám to trošku. Dál jsem chtěla říct, že se mi stala taková věc, když jsem vypla potom tu kameru, tak prostě jsem se normálně nesla ten foťák, mám zrcadlovku prostě, že jo, takovou velkou, hrozně velkou. Doufám, že si nějak nezakrývám ten mikrofon, a no. A doufám, že jsem to dobře vidět, protože si to zaostřuju sama. Měla jsem to připevněný na tomhle, nikdy jsem to neměla na tom připevněný, tak si říkám na dovolený, že si to tam dám, že to bude dobrý, jenže já jsem si neskontrolovala takovýhle, tyhle prostě za co to trošku drží a ono to nějak bylo povolený a prostě mi ten foťák spadl na zem, super, že to se tady nemůže ještě stát. Takže mi to spadlo na zem, díky bohu, že ten objektiv prostě není prasklý nebo tak, to by bylo fakt na nic a že ta kamera je taky celkem jako, nebo celkem v pohodě, ale akorát jediný, co se teda stalo, je to, že tady takhle vy to teda neuvidíte, to vám neukážu. Mám takovýhle na to zavírání normální, že jo? A nevím, jak se to přesně nazývá, omlouvám se, ale mám prostě takhle na to, že si to můžu zavřít, že jo, ten objektiv, abych prostě to na mě neprášila, abych to nepoškrabala. No a prostě to, co to drží, tak se trošku ulomilo, takže mám kousek prostě takhle. Zkusím to přilepit, ale nevím, no, je to takový na nic. A ještě jsem vám chtěla třeba říct, že protože jsem včera moc se s váma už nebavila, protože že tam byly lidi a takhle. Takže jsem se taky chtěla zmínit, jinak je to tady fakt pěkný. Moře je hrozně teplý, takže určitě doporučuju. Je tady, jsou takový ulice, rušný by se dalo říct, hodně rušný, takže to je někdy hodně slyšet. Pokusím se vám ještě něco natočit taky od moře, já jsem si tam zatím nebrala kameru, pokusím se jako vzít to i do vody, takže tak no. Tady mám totiž takovou tutovní kameru ještě taky připravenou na to natáčení. A taky nějaký den bychom měli jet do Delfinária, co tady mají prostě v Bulharsku. Z toho taky bude nějaký, nebo z toho bude vlog, z toho bude vlastně možná tady ještě to. A možná v neděli nebo tak, doufejme. Ale zítra to ještě nebude, takže zítra zase natočím, vždycky točím jídlo. A i teď mi to trochu... vždycky točím jídlo hlavně a snažím se i jakoby jako tady vám to natáčet, jak to tady vypadá. Akorát je to vlastně, já pořád jsem na těch stejných místech, takže moc vám toho z toho nenatočím. Jinak všechny snapy přidávám, nebo hodně snapů přidávám na můj Snapchat Anioli 3. A můžete mě tam taky sledovat, ale asi až vyjde tady tenhle vlog, tak už tam moc přidávat zase věcí nebudu, protože budu doma a to není nějak moc zajímavý. Takže to je asi pro tenhle den všechno a zase příští den se uvidíme. Tuška lidi.